Dobrý den, vítám vás u svého dalšího videa, u další lekce. A tahle lekce bude dynamická, plynulá, tak trošku pokročila, ale bohu cviku bude vhodná i pro úplné začátečníky, takže si můžete mimo vložit nějaké pauzičky, jak budete potřebovat, ale určitě si může zacvičit úplně každý. A je určená pro zdravé osoby, pokud máte nějaké zdravotní omezení, tak byste cvičení měli konzultovat se svým lékařem. Po celou dobu cvičení by vás nemělo nic nepříjemně bolet, takže snažte se ty cviky cvičit tak, aby byly pro vás příjemné a snažte se plynule dýchat. Tak a my pomalu začneme. Pojďte se posadit na srdce kosti do skříženého sedu, budete pohodlný se tak, abyste vydrželi chvíličku sedět. Dejte si zápěstí přes kolena. Tak na chvilku zavřete oči. Pojďte postupně začít dýchat přes nos, úplně jemně. A zatím se nějak nesnažte ovlivňovat svůj dech, zatím ho nechte úplně plynout. Dýcháte plynule přes nos do celého těla. A výdech necháváte stoupat po páteři vzhůru. Zkuste uvolnit ramena, lopatky. Povolte čelo, spánky. Povolte i stěh zubů a rty. Dejte plynulý nádech nosem. A jemný dlouhý výdech. Zkuste nádech do klíčních kostí, do ramen, tak aby se rozšířily klíční kosti ramena do široka. A výdech nechte stoupat po krční páteři vzhůru až do temné hlavy. Další nádech míří mezi lopatky do široka. A zase jemný dlouhý výdech. Pojďte další nádech až do žeber, do hrudníku. A zase jemně vydechněte. Váš další nádech míří do beder, až do oblasti křížové kosti a zase jemně vydechujete. Potom zkuste vést nádech i do břicha, úplně do široka. A zase jemný výdech. Zkuste se nadechnout až do pánve a odtlačte jemně od sedacích kostí vzhůru. A s výdechem uvolněte třísla, kyčle, nechte klesat kolena kousek níž po nožce. Potom propojte nádech přes hrudník do břicha, do pánve a výdech nechte stoupat volně po páteři vzhůru. Ještě pár dlouhých nádechů a výdechů. Tak, až budete příště vydechovat, nechte uvolnit bradu na hrubu, uvolněte krční páteř a potom malými půlkroužky rozkývejte hlavu od jednoho ramene k druhému. Jemně protahujete bradu za jedním ramenem a potom volně zase za tím druhým. Tak nechte klesnout bradu zpátky k hrudníku a potom protáhněte temeno hlavy vzhůru ke stropu. Nadechněte a do výdechu spojte dlaně před hrudníkem a lehce zatlačte do dlaní do prstu. Potom propojte prsty, otočte dlaně proti, povolte v zádech, bedrech a úplně vykulatě. Stáhněte ramena kousíček od uší, abyste prodloužili krční páteř. Potom dlaně na sebe a pomalu se protáhněte za konečně prstů vzhůru ke stropu. Do výdechu uvolněte ramena trapézy. Ještě nádech pohled vzhůru a výdech uvolňujete trapézy. Nádech a s výdechem jdete dlaněmi před hrudník a opřete konečky prstů před sebou. Pojďte dojít kousíček před, jenom tak, abyste seděli sedacími kostmi na zemi a potom zakulejte v zádech bedrech. Přitisněte sedací kosti do podložky, podívejte se na svůj pupík a uvolněte zádech. Nádechem se podívejte dopředu, když se opřeme po ruce, rovnáte hrudník, nebo pokud vám půjde, pokládáte i před loktí. Tak, nádechem se potom vracíte zpátky a uvolníme. Půjdeme na úklony, opřeme se levou ruku o zem, pravou vytahujeme vzhůru nádech a s výdechem jdeme do úklonu. Pak se přetočte i z levého třísla doprava, tak aby se celý tuk otevřel směrem na pravou stranu. Velký nádech do pravých žeber a s výdechem pustíme ještě kousíček níž. S nádechem pak vracíme zpátky a uvolňujeme. Druhá strana nádech a výdech úplně. Zase zkusíme trošičku přetočit z pravého křídla směrem doleva, odrychle zvedá žebra. Velký nádech, velký výdech, jdeme kousíček níž a s nádechem vracíme zpátky. Tak, potom opřeme konečně prstů za zády, otevřeme hrudník nádech a výdech pomalu vracíme zpátky. Potom rozpleteme nohy, opřeme chodidla před sebou, chytneme se pod koleny, s nádechem otevíráme hrudník. A s výdechem půletě zabalíme. Ještě jednou nádech, jdeme až na hrudi sedacích kostí a výdech potom zabalit. Ještě jednou nádech, jdeme nahoru. S výdechem se budeme půletě úplně na záda, přitáhneme kolena na hrubu
bedrech. Kroužek na jednu stranu a kroužek na druhou. Tak, potom překřížte kotníky a pojďte se znovu hrnout zpátky do sedu. Připravte ruce, pojďte se opřít o dlaně. Nebo můžete přijít do kočku úplně jiným způsobem, jaký je jednodušší. Tak, dlaně jsou pod rameny, kolena pod kyčlemi. Tak, přitiskneme jemně holeně do podušky a protáhneme se zasedacími kostmi za temenem hlavy, tak aby ta pozice byla pevná. Tak, potom pusťte bedra do podložce, otevřete hrudní nádech a výdech uleďte. Ještě jednou nádech, otevíráte hrudník a výdech do kulata. Ještě jednou nádech, otevřeme v hrudníku. S výdechem do neutrální pozice kočky. Překlopíme prsty, zvedneme kolena kousíček na zem a zkusíme udržet pozici. Pozor na to, abyste nebyli poletí v hrudníku nebo se nepropadali mezi lopatkama. Zkuste vyrovnat krásně páteř a prodloužit se za postrčí. Ještě jeden nádech, cítíte střed těla. A potom břicho přibližujete ke stehnům a vytahujete do prvního musa hlavu dolů do první střechy. Ještě necháme pokrčená kolena. A s nádechem vypínáte pravé koleno, přibližujete patu k podložce, takže větší protažení vpravo. A potom uvolňujeme. To samé druhá strana, nádech, vypínáte koleno a přibližujete k podložce patu. A zase uvolňujeme. Ještě jednou prostřídáme nádech prava. A výdech uvolnit a potom levá. Nadechněte v pozici psa střechy a potom vrátíte zpátky do čtyři. Překlopíme nádech zpět a vytáhneme pravou nohu do dálky, levou ruku přidáme kříži. Odtlačujete od pravé dlaně, levý nádech do podložky a vytahujete se do dálky za rukou za nohou, tak abyste cítili zpevnění střed těla. Tak, ještě prodýchejte dlouhý nádech, s výdechem pokládáte dlan, pokládáte nohu a to samé druhá strana, levá noha. Pravá ruka a prodýchejte. Tak, odtlačujete od levé ruky směrem vzhůru, jemně tlačíte do pravé hlavy a nártu. Ještě nádech a zvýšku pokládáme dlan, kodidlo. Překlopíme prsty, čeká nás druhá střecha, budete z hlavou dolů. Tak, v sobě srovnejte, máte roztažené prsty na rukou, pevná kodidla. Vůbec nemusíte mít paty hned od začátku podložce. Nechte malinko pokočená kolena, zkuste se vytáhnout zasedacími kostmi. Teď prodýchat ještě dva dechy. Zase přes hrudní do břicha i do pánve. A s dalším nádechem jdete malými krůčky, dojít dopředu mezi dlaně. Prošlapujete přes špičku až na patu. S nádechem srovnejte do rovného předklonu, přepuste na stehny. A výdech zabalte do hlubokého předklonu. S nádechem potom vyskoupáme vzhůru, ruce do spažení. A výdech samostatný pozice hory. Nádech do rozpažení. A s výdechem pomalinku přes kulatá záda klesáme do hluboký předkon. Zkuste položit dlaně už úplně na zem. Vůbec nevadí, že máte hodně pokrčená kolena. Odtlačíme od dlaní odchod videu, uvolníme hlavu a kousíček zkoušíme dopínat kolena. Tak jsme měli protažení zemní strany stehen. Nádech jdeme pak do rovného předkonu. S výdechem opíráte dlaně, necháváte pevné vyhnuté lokty a zkračujeme pozice prkna. Tak spevněte v prkně. Pohledem se vytahujete kousek za podložkou, necháváte krásně spevněné tělo, nepropadáte v lopatkách ani v loktech. Nádech vytahujete do psa. A s výdechem pomalinku klesáte dolů zpátky do prkna, jako kdybyste chtěli otevřít plíční kosti vpřed. Nádech vec. A výdech pomalinku prkna. Pojďte ještě dvakrát, nádech do psa. A výdech pozice prkna, první střed těla. A ještě jedno nádech. A výdech. Nadechněte prkně, potom pokládáte kolena, překlápíte nádechy a jdeme klasit pomalinku dolů, jenom po kousek. Do čatarangy, do pozice kliků, ale tak, abyste se s nádechem mohli vrátit zpátky. Lokty do břebenů, první břeb. Tak a na nádech se vracíte zpět. Ještě jednou naznačíme klik, krásně ramena dozadu, lopatky do široka a potom pokládáme až úplně na břicho. Dlaně zůstávají pod rameny, stáhneme ramena lopatky směrem vzad, naklopíme pánev, takže se trošičku předvednou výčlenní kosti, nadzvedne se popík. Potom otevíráte do polovice poloviční kolby. Bhujangasana, nádech a výdech vracíme zpět. Ještě jednou lokty k žebrům. Pomalinu zvedáte, otevíráte hrudník a zase zpátky. Pokud chcete, procházíte až do úplné kobry, takže přinášíte váhu až na nárty, pevné břiško si
Zkuste odtlačit od palců na nohu, protáhnout paty do dálky, kolena se tlačí lehce ven, ale vnitřní stehna chcete protáhnout z hůru ke stranu. Takže tam vzniká krásné zpevnění a protažení v té zadní straně stehen. Ještě nádech a výdech. S nádechem vás vynáší váha trošku na špičky a jdete vkročit pravá levá nohy pro křep, rovný předklon, výdech pak hluboký. A obratel po obratu stoupáme z hůru nádech do spažení a samastitý. Jdeme celý pozdrav slunce, nádech do spažení. Výdech do hlubokého předklonu. Nádech rovný předklon. S výdechem pevné dlaně, pevné nohy otočíme prkňo. Nadechněte v prkňo a klesáte dolů čtyřem kukly. Dní kolena na zem. Nádech kobra a výdech pes. Odtlačte od rukou, loketní jamky se dívají na sebe. Otevíráte lehce bicepsy vzhůru ke stropu, ramena sunete po páteři, vzhůru směrem pány, tak abyste uvolnili trapez a nechali úplně volno šípek. Protahujete za kostič, vnitřní strana stehen se otáčí lehce ke stropu, ale kolena se vytáčí lehce ven. Ještě dva dechy. A další nády vás nastavila pravá kroče. Rovný předklon, výdech pak hluboký a obratel po obratle vyrujeme z chůru nády a výdech pozice hory. Ještě jeden pozdrav slunce, ty nády. Výdech hluboký předklon, nády a rovný. Opřené dlaně odkročíme do pozice prvé. Čatranga klik, nády pak pozdrav a výdech pes. Zkuste toho psa trošičku rozvolnit, uvolnit, tak abyste cítili, že v těch kyčlích a v těch ramenů nejste úplně stuhlí, zpevnění až příliš. Měli byste pořád v těch kloubech volnost. Ty zkusit vytáhnout na špičky nádech a s výdechem pustit váhu zase zpátky do pat. Ještě dva dechy. Ještě jeden. A další nádech vás na sebe pravá, levá, dlouhý krok. Rovný předklon, výdech pak do hlubokého a obrat do poudrže vystoupáme z hůru do stažení a samostatý. Čeká nás pozici židle, kousíček, kterou šíříme chodidla od sebe. Připravíme ruce za záda, nádech a s výdechem sunete pánek vzad, dáte si dolů do pozice židle. Až budete nadechovat, vracíme zpátky. A výdech zase posledníme pozice židle. Ještě jedno nádech. A výdech. Zůstaneme v pozici, rozprostřeme prsty, stáhneme dlaně před hrudní. Chvilinku ještě podržíme. Lehce sklápíte spodní žebra směrem dolů k sobě, ale sedací kosti chcete vytahovat do dálky. Ještě jeden nádech. S výdechem zabalíme hluboký předklon. Nádech rovný. Opřeme dlaně, odkročíme prkno. Čeká nás další klik, čataranga. Nádech pak podra. A výdech pes. Tak, s nádechem protáhneme pravou nohu vzhůru. Úplně stačí rovnoběžně sezení, ale chcete ji protáhnout za špičkou. Tak, nadechněte pánev, zůstává vysoko, jenom přitahujete pravé koleno na břicho na hrudník. S nádechem se vytahujete do dálky a výdech koleno k hrudníku. Ještě jednou bude nádech do vytažení. S výdechem koleno k hrudníku. Přenášíte váhu na ruce, dáte dlouhý krok vpřed jenom pravá, koleno levé někde na zem. Pánev nechce dolů. Chcete protáhnout přední stranu levého sténa, otevřít hrudníku, tak abyste nebyli zakulaceni, ale posouváte ramena lopatky vzad. S nádechem stoupají ruce a potom je celá pánev a otevíráte hruď. Pravá ruka jde potom na pravé sténo, levá se vytahuje ještě kousíček dál, tak abyste pořád cítili celou levou stranu. Nádech vás poprací zpátky, opřete si levou ruku o zem a zapravo přetočte vzhůru ke stropu, první roteční pozice, první twist. Pohled míří do pravé hlavy, malinko odsouváte pravou kyčli zpátky, tak abyste cítili protažení i okolo pravé kyčle. Ještě nádech, s výdechem pokládáte pravou dlaň, noha kročí zadu pozice kočky, překlopíme prsty a pes. Nádechem stoupá levá noha, vzhůru protáhneme za špičkou. Potom necháváte pánev úplně stejný, jenom přitáhnete levé koleno k břichu.
spustit, mi chcete udělat stojku, přinášíte váhu na ruce, pokládáte jedno mezi dlaně, váhu na kolokrán, na koleno a půjčte váhu pustit níž. Otevřete ramena, lopatky, s nádechem stoupají ruce a potom i celá pána, tak aby se pičlo dostala nad koleno, otevření hrudní. Nádech s výchem pokládáte levou hlavu na stehnu, zatlačte do ní, aby ta anice za pravou rukou. Zase vnímáte protažení celé pravé strany. Až budete nadechovat, vracíte zpátky. Pravá ruka z vnitřní strany levé nohy, kousiček couvněte a níza. A levá ruka stoupá vzhůru ke strupu. Pohled do dlaně. Prodýchněte pozici až do pánve ke kyčmínu. Potom pomalu zavalte. Odkročte na čtyři. Půjdeme se pozici na čtyři, ještě teda na klid. Nádech, kobra. A výjde do pozice psa hlavou dolů. Tak, opět prodýchejte se v pozici. Tak, a další nádech, kročte levá pravá, hlavní krok před. Rovný předklon. Výdech hluboký, necháváte pánev dole a protáhněte ruce do pozice židle. Tak, hledáme před druhým. A potom jde levá ruka na pravé koleno opřeme do dlaně. Pravá ruka jde do uvažení a potom přetáčíte celý trup za tou pravou rukou. Tak můžete zůstat v této pozici nebo zakládáte ještě levý loket kousek níž za koleno, spojené dlaně a přetáčíte celý trup směrem doprava. Opět zkuste prodýchat celý trup až do pánve. Vy budete nadechovat, vrací vás pozici zpátky. Pravá ruka na levé koleno, levá ruka do uvažení. A pomalinku přetáčíte. Zase můžete zůstat v téhle pozici, nebo pravý loket za levé koleno, spojené dlaně a prodýchněte. Nádech vás vrací zpátky na střed, s výdechem zabalíme. Nádech rovný předkol, s výdechem opřené dlaně odkročíme pro pozici prkna. Přetrhneme klik, nádech do a výdech pes. S nádechem vstoupá pravá noha vysoko. Zkusím ji protáhnout za špičku. Můžete vytáhnout i levou nohu na špičku. A zase přenášíte koleno vpřed. Zadní noha zůstává na vysoké špičce. A stoupáme do pozice bojovníka 3. Uvolněte ramena, lopatky. A potom dejte ruce do uvažení. Tak, čeká nás pozice orla. Tak, zabotáme levou ruku pod pravou. Propletené prsty. Pokud by vám nešlo tahle varianta, můžete přiložit hřbety rukou na sebe. Tak. Ramena nechte dole. A potom zkuste vytáhnout pozici už od té levé nohy. Postupně vzhůru. Protáhnout celou levou stranu těla. Tak. A potom zabalte lokty ke kolenu nebo ještě kousíček dál. A užijte si předkolenovou uvolňující pozici. Vánční, ale nepříjemný. Nádech se stoupáte vysoko, zkuste se ještě protáhnout kousek za konečky prstů. Potom s výdechem rozpašte. A zkuste pozici trošku uvolnit, trochu se zavítat. Tak, ještě jeden nádech. S výdechem pokládáte dlaně. Zkuste neslyšně zvednout pravou nohu. Na chvilku si ji opřít boktem o loket a potom odkročit zad. Projdeme čatelem loupek. Nádech pak kobra a výjde do psa. Prodýchněte v sobě a potom stoupá vzhůru levá noha. Vytáhujete ji za špičkou. Můžete vytáhnout i na pravou nohu. A potom vkročíme vpřed. Zadní noha na vysoké špičce a pevně zvedáme do bojovníka. Potom rozpažíme. Pravá ruka do levou. Spojíme dlaně nebo hřbety rukou. Tak, vytakujete se už od té pravé nohy a chcete kousek vystoupat rukama vzhůru. Nádech a s výdechem úplně dobavíme pozici. Pánev trošku stoupá výš. Velký nádech až do pánve. A s dalším nádechem stoupáte ještě jednou rukama vzhůru. A s výdechem rozpojíme ruce, rozpojíme a zase, kdybyste letěli úplně uvolněně do dálky. Ještě nádech, výdechem pokládáme dlaně, odkročíme do prkna
prsty na nohou, rozprostřeme prsty na nohou, přitáhneme pupík k páteři a protáhneme zatomenou hlavu. Můžete zpět dechu v prdně. Ramena couvají zad, pevné bříško, ale sedací kosti zároveň pořád vytahujete do dálky. Tak, ještě pojďte zakývat za křík dozadu. Srovnat pozici, zatlačte si dlaněmi proti sobě, chodidly proti sobě. Tak, ještě jednou nadechněte. A potom pokládáte kolena. Dáváte kousíček do strana podložku, dosedáte na paty. Pojďte chvilku prodýchat pozici dítěte čárkou. Tak, zase se chvilku vraťte ke svému dechu v té pozici dítěte. Ještě si tam odpočíte. Zkuste prodýchat až do pánve kyčlím. Pokud vás kyčl nebolí, můžete se klidně zakývat ze strany na stranu, spustit pánev ještě o pár minutů níž. Tak, my se pomalinku přesuneme zpátky do pozice kočky, srovnáme kolena do osy, překlopíme prsty a jdeme do pozice psa. Tak, s další nádechem vkročíme pravá levá bolní krok před. Srovnáme v rovném předklonu. Výdech padne do hlubokého. A obrat po obratě pás vynese vzchůru, nehádej do spažení a výdej se nastatý. Tak čeká nás úplnová pozice. Pozice půlměsíce. Položte si levou ruku na bedra. Pravou ruku protáhněte vzhůru ke stropu. Malinko skloubte spodní žebra, abyste se neprohýbali v bedrech. Pravou ruku vytahujete směrem doleva. Levou ruku se snažíte vytáhnout vpravo. Už od pravé nohy budujete úkol. Prodýchněte pravá žebra a další nádech vás vynáší zpět. Pravá ruka na bedra, levá vzhůru. Rameno lopatku posaďte kousek níž, ale už od levé ruky vytahujete do úkolu. Svrhněte levé chodidlo, zatlačte s ním proti podložce, abyste trošku si intenzivněli pozici. Nádech vás povrací zpátky a výdech uvolňte. Nádech do vzpažení. Výdech hluboký předkol. Nádech rovný. Opřeme dlaně, odkročíme prknu. A potom čtvrtek a klik. Nádech kobra. A výdech do psa. Malinko zúžíme tu pozici psa, jak tak o půl chodidla. Vytáhneme pravou nohu rovnoběžně se zemí. Odtlačíme odpady a pokročíme koleno. Chcete chodidlem šlápnout směrem ke stropu, protáhnout trošku tu pravou nohu. Necháváte strup a pánev úplně stejně, ale potom přitáčíte pravou patu směrem doleva. Díváte se na ní pod levým podpojím a otevíráte lehce pánev. Ještě pojďte dva dechy. Tak a potom s nádechem přitáčíte koleno zpátky do nohy podložce. Jdeme dlouhý krok před. S nádechem protáhneme do bojovníka 3 a do výdechu pokládáme levé chodidlo. Jdeme otevřít do bojovníka 2. V bojovníkovi 2 máte koleno přímo nad druhým třetím prstem. Zadní noha je opřená do malinkové hrany, tak aby vnitřní klenba chodidla byla hezky vytvořená. Protahujete levě lehce pohledem za pravou rukou. Volně na rameno. S nádechem otáčíte pravou dlaň a výdech úklon levé noze. Nemusíte daleko do úklonu, spíš se chcete vytáhnout od pravé srdcí kosti. Nádech vás pak vrací zpátky, výdech vytáhněte za pravou rukou, opřete pravé předloktí a levá ruka stoupá vzhůru. Tak chcete vytáhnout pravá žebra do dálky, levá se sklápět směrem dolů pánvy. Přizvedávat pod ramena, potom pojďte dát levou ruku na bedra a ještě se otočit okolo té ruky, jako by o opěrátku. Potom nadlehčím pravý loket a protáhnem ještě ruku podél pravé nohy. Pohled měřím vzhůru. Tak, ještě dva dechy, zkusme prodýchnout to pravé tříslo. Když budete vydechovat pohled domů, pevná pravá noha a s nádechem vracíme zpátky do bojovníka. Nádech, s výdechem zabalíme pozici, pohled před, odkročíme prkno, čatrák a klik. Nádech, dobrá. A výdech do psa. Zase trošičku zúžíme pozici. Nádechem se dáme na rovnoběžně s podložkou, pokočíme koleno a chodíme se chcete vytáhnout ke stropu. Potom otevíráme v pánvi, levá noha se vytahuje směrem doprava,
a díváte se na něj pramen odvahy. Tak, až budete nadechovat koleno do zpátky dolů a s výdechem dlouhý krok vpřed na mozka, nádech stoupají paže, s výdechem stáčíte pravé kolíno a bojovou dvě. Pohled za levou rukou, můžete klesnout levou ruce níž, ale pořád si přes koleno vidíte druhý třetí prst. Pokud by se vám pozice zavírala, klidně si můžete trošku přidřít to přední chodidlo. S nádechem otevíráme levou dlaň a výdech úplně pravé noze. Prodýchněte a vážete. Na nádech vracíme zpátky a s výdechem výdech vytahujeme za levou rukou, opřeme předloktí a pravá ruka stoupá. Zase vytahujeme levá žebra do dálky, pravá sklápíme, tak by to tělo byla jedna linie. Dál, pravá ruka jde na bedra a okolo té pravé ruky přetáčíte celý trup, jako opěrát. Potom přizvedeme malinko ramena a prodloužíme levou ruku podél levé ruky. Ještě nádech, s výdechem pohled dolů a do nádechu se vytáhneme zpátky do pozice bojovníka, ještě s prvním chodidlem. Nádech, s výdechem zapadneme. Vyzkoušíme zase přizvednout levou nohu na chvilku opřít o loket, aby jsme nešli rovnou. A potom odkročíme prkno, čatrán rakli. Nádech, kobra. A výdech, pozice psa. Tak, prodýchněte v pozici psa. A potom pojďte dojít malými ručky vpřed. Srovnáme do rovného předklonu. Výdech pak hluboký předklon. A obratel po obratě vystoupáme z hůru nádech do spaží a samastitý. Tak, půjdeme na pozici, která protahuje zadní stranu stehen. Odkročíme se levou nohou vzad a stabilizujeme čtvrt. Dáme ruce v bok, otevřeme hrudní nádech a potom vytahujete za temenem hlavy jenom 45 stupňů, než to začne táhnout na zadní straně pravého sténa. A trošku couváte pravou kyčlí směrem zpět, abyste pořád měli prostor v pravém čísle. S nádechem se vytáhnete temenem hlavy, potom lehce zakulatíte záda a jdete se předklonit směrem té pravé noze. Můžete si opřít dlaně na stehně, nebo pokud už to máte blízko podložku, můžete opírat konečky prstů na podložku. Pořád zvednete ramena v oblaky kousíček dozadu. Pak na chvilku povolte hlavu, úplně uvolníte v pozici. Celou dobu sunete v pravou polovinu pánve dozadu, tak aby se vám nesešitnilo pánev. Nádej vás pocíčit vytahuje vpřed a výdech klesáte tělem úsek níž, jenom tak, aby to pro vás bylo příjemné. Potom pojďte do rovnovážené pozice. Nádech, tak se krčíte koleno, přizvedáváte hrudník, tak, aby se úplně napřímil a postupně odlepujete levou nohu od podložky. Tak, pokud cítíte, že jste tam stabilní, můžete přizvednout i ruce, dát je bok, protáhnout za temenem hlavy. Ramena opatky se couvají, držíte stabilní pozici, ještě nádech a s výdechem opíráte konečky prstů a balíte do hlubokého předklonu. S nádechem pak se vystoupujte vzhůru a výdech samostatí. Další nádech odkračujete pravou nohu vzad, ruce bok, pozice pyramidy, otevíráte hrudník a potom vytahujete pohodlně trochu 45 stupňů. Pozor na to, jak máte kulatá záda. Potom couváte do hluky šli zpátky, trošičku uladíte v bedrech a pouštíte trup níž a níž tam kam dojdete, dlaně jsou na stehně, anebo popřené konečky prstů vedle levého chodidla. Zase pozor na to, jak nesešitníte pány, neotevíráte jich pravou, nechte jí krásně směřovat směrem dolů k podložce. Další nádech, pokračujete koleno, vytahujete za hrudníkem a v momentě, kdy hrudník je krásně natažený, stoupá pravá noha vzhůru a pokud se cítíte bezpečně stabilní, můžete odlepit i ruce a vytáhnout až do rovnovážné pozice. Temeno vytáhne dopředu, špička pravé nohy vás vytahuje do dálky, máte pevný střed těla. Ještě nádech a s výdechem pak zapadneme hluboký předklon. Tak, obratel po obratel, ruce vyrolovat vzhůru, nádech rozpažný a výdech se nastaví. Ještě jeden nádech nebo vzhůru a výdech hluboký předklon. Nádech rovný,
O přehnaně odkročit na první. Půjdeme ještě jednou čtyřka. Poslední série nádech, nádech a s výdechem jdeme do pozice psa. S nádechem stoupá pravá noha vzhůru a rovnou vkročíme do pozice bojovníka. Vytáhneme ruce. A potom je pustíme dolů, dobínáte pravé koleno. Připravíme si pravou ruku před sebe, levou za sebe. Nádech a s výdechem jenom prostřídáme ruce. Nádech vytáhneme a výdech prostřídáme. Ještě jednou nádech a výdech. Nadechneme, čekáme se ještě twistová pozice, levý loket za pravé koleno, spojíme dlaně a pohled míří buď na pravé chodidlo, nebo pokud jste stabilní, stočte pohled doprava nebo až vzhůru ke stropu. Výborně, ještě pojďte dva dechy. Ještě jeden. S nádechem pak vracíte dlaně zpátky na střed, ještě se protáhněte za tebenem hlavy. Jste zpevně pravé chodidlo, pravé děžďový sval. Nádech a s výdechem pokládáte dlaně, přizvedáváte chodidlo a pokládáte pravé koleno mezi dlaně do pozice holubího krále. Dostáváme se chviličku na zem. Tak, holubím králi, je to vlastně základná pozice. Je potřeba mít protaženou levou stranu těla. Protažení elektrodioxidaz. Tak, vytahujete spodkou sponu vzhůru. Otevíráte hrudník. Pokud se cítíte v té pozici stabilní, můžete zkusit přizvednout i ruce vzhůru. Nádech a s výdechem jdete dlaně zpět před hrudníkem. Protahujete za tamenem hlavy. A potom pokládáte jednu dlaň, tani druhou. A na chvilinku zavalte v pozici holubího krále. A na pozici uvolňuje kyčelní kloub, křížovou oblast. Pokud necítíte žádné protažení, posuňte kousek nožku nebo v hrudním okraji podložky, nebo zkuste zacouvat pravou kyčelní kostí směrem zad. Dejte pozor na to, jak máte rovná ramena, místo jedním víc dopředu, jedním víc vzadu. A prodýchejte. Tak, nádech míří až do pánve, až za palcem levé nohy. Tuhle pozici si užijte, klidně zůstaňte o trošku déle. Relaxovat
častěji. Výborná i na blokády hezký kloubů. Nádechem potom vytáhneme nahoru, otočíme maníkou rameny, srovnáme. Potom za sebe kličíte pravou nohu, levá zůstává před vámi, levá ruka za zády a s nádechem protáhneme za pravou nohu zubru, otevřeme třísla. Neprolíbá tak zády, vydech, nádech a výdy vracíme zpět. Tak, pojďte si překřížit do předu nohy. Vdechní smale. Tak, rozšíříme s nádechem žebra a s výdechem zatlačíme do sedacích kostí, tak se mu nám povede trošičku odlepit chodidla od zemi. Nádech, pohled vzhůru a s výdechem rozpevníme břiško, trup. Tak, klidně můžeme mít opřené palce o zem, pokud by vám to nešlo rovno. Tak, přidáme ruce. A jenom prodýcháme pozici, zkuste mít uvolněné vnitřní strany stehen, uvolněné kučo, abyste tam nebyli úplně v křeči. Tak, máte pocit, že nabíráte energii na další kousek. Teď už vás čekají jenom jemné cviky. Ještě nádech, si těchem vyzkoušíme přitáhnout kolena k úsiči, když prudníku připravíme ruce. Tak, a potom vypružíme pánem nahoru, zkusíme srovnat první pohled vpřed, tak abyste mohli buď skokem, krokem přesunout zpět do pekna, protáhnout do pozice psa, nádech, a s výdechem dojít malými krůčky, krok za krokem, až do předu mezi dlaně. Nádech, pak rovný předkolo. Výdech do hlubokého a obratel po obratel stoupáme vzhůru do vzpažení, nádech a výdech samastití. Tak, splyněte dech, rozprostřete chodidla po podložce a čekají balanční pozice. Tak, vytáhněte pravou nohu vzhůru, potom ji otevřete do stehny. Tak, vložte chodidlo na stehno nebo balítko, je to úplně jedno, funguje to stejně. Dejte se plně na hrudník. Sledujete jeden bok před špičkou vašeho nosu. Jste v pozici stromu ve vrchšásáně. Tak a pokud se cítíte stabilně, procházíte rukama vysoko. Otevíráte paže. A dýcháte. Pokud se cítíte hodně stabilní, zkuste pozici rozhýbat, tak aby ten strom nebyl suchý, jako vybojný. Ale zkuste ho mít trošičku pružný. A jemný. Tak, potom stáhneme dlaně zase zpátky před hrudník. Vytáhneme kolem vzhůru a přejdeme ještě rovnou do jedné balanční pozice, chytáme zevnitř za nád. Vytahujete ruku vzhůru ke strku, lehounec je pokrčené a stojné pod kolenem. Tak nádem tlačíte proti dlani. A vytahujete celý trup vpředu do pozice tanečníka. Tak, jenom dýcháte. Máte hodně stability, díváte se za prsty levé ruky. Nádech a s výdechem vracíte zpátky. Tak, přišlápněte. Najděte rovnováhu na levé noze. Pojďte vytáhnout na pravé nohu. Vytáhněte levé koleno vzhůru. Otevřete do strany a potom vložte chodidlo na stehnu. Nebo na lítko zase do stejné výšky, jako jste měli předtím a spojte dva nože do jiného. Najděte si jeden pevný bod přes špičku u vašeho nosu, který budete sledovat. A potom protáhněte ruce vzhůru ke stromu. Spojte si palec ukazováčku, můžete otevřít kolonu stromu. Prodýchejte. Potom až najdete stabilitu klec, zkuste tu pozici trošičku rozhýbat, tak aby nebyla tuhá, ale byla krásná plynoucí. Ještě jeden velký nádech, výdechem spojte dlaně před hrudníkem. Mějte se zevnitř za nád. Tak. Vytáhněte pravou ruku před sebe, ale hodně zakrčíte pravé koleno. Zde se natáhnout do dálky vpřed, nemusíte vůbec daleko. Když se přesuneme úplně na podložku, budeme ještě posílit šikna, všichni to
pravé nohy o levou podkolení jablku a přetočíme pravé koleno směrem doleva. Mějte pozor, abyste vyšli celou pání, zkuste minimálně přetáčet pánvy, ale přitom pracovat čitným břichem a koleno tlačit směrem doleva. Ještě budu tři dechy, ještě dva, ještě jeden. Potom pojďte přetočit koleno spát k zemi, prodlužte nohu do dálky, nádech a zvýšení položte. Pojďte klesnout zpátky do prkna, levý nádech pod kolení jamky vpravo a koleno přetáčíte vpravo. Tak, zase pane, zůstáváme to, či máte měř do podložce a pracujete jenom všichni břišní svaly, koleno se tlačí doprava. A ještě tři dechy. Dva. A ještě jeden. Tak, s nádechem nepoleno zpátky k podložce, protahujete za konečky prstů, protahujete za chodidle. A potom vracíme zpátky. Tak, opřeme na ně a poskočíme kousíček, takže přikřížíme po půli. A ještě jedno. A dostáváme se až do sedmi. Tak, nádech otevřeme hrudník a s výdechem zakulatíme. Prodýchejte pozici, prodýchejte bedra. A potom se s nádechem budete vytáhnout zpátky na sedací kosti. Levá pata jde pravé sedací kosti a pravá noha jde přes levo. Tak jdeme ještě na jednu tristovou pozici rotační, půjdeme do té otevřené strany, tam kde je prostor. Vytáhneme ruce vzhůru ke stropu, nádech a s výdechem přetáčíte celé tělo trup. Pravá ruka jde za pravé koleno, levá ruka za zády. Jenom probíháme, odtlačujete od sedacích kostí a chcete pomalinku přetáčet směrem doleva. Ještě jeden nádech a výdech. A s nádechem se pak vracíme zpět. Trošičku víc zapozujeme, ještě uvolnění zad. Opíráte konečky prstů před sebou a jdete jenom tak daleko, abyste ucítili jemné protažení dole v bedrech. A potom můžete zkusit zakulatit kousíček dál. Ještě malinko zauzovat, pokud to jde, najděte si každý pozici, která je pro vás příjemná, nemusí to být vůbec žádný extrém. A chcete vám to tělo úplně uvolnit. No, odtlačit od sedacích kostí. Ještě dva dechy. Ještě jeden. A s nádechem se tomu vracíme zpátky. Rozpademe. Čeká vás další právě kamčičku. Chytneme se pod koleny, srovnáme hrudník a přizvedneme jednu. Ani druhou, navlásáme loďka, pustíme ruce. Tak a s nádechem se zkuste vytáhnout za kopečky prstů a s výdechem vrátit zpátky. Ještě jednou nádech a výdech zpět. A poslední. A zpět, otřeme si konečky prstů za zádu. A zkusíme ještě dopnout jednu a zpět a druhou. Tak, přidáme ruce. Potom položíme chodidla a opřeme si dlaně za zády. Prsty směřují směrem k pánvi, otevřený hrudník. Roztáhneme prsty na nohou. S nádechem si chcete vytáhnout za koleny do dálky. Rada zůstává u hrudníku, jenom očima jedete po stropě, kousek dozadu, ale ne do úplného záplnu, rada zůstává spevněná. Zatlačte do prstů, do chodidel. Zkuste zatlačit i do ukazováčku a palců na rukou. Protáhne krásně bicepsy, tricepsy. Ještě nádech a s výdechem pomalu pouštíte pány zase zpět na poruško. Protáhneme nohy před sebe. Necháme jemně poučená kolena. Posadíme hodně na sedací kosti. A potom protáhneme ruce vzhůru ke stropu. A zabalíme na chviličku do pozice paštěnotanasány do pleští. Zatím bez natažených kolen. Zatím jenom částečně. Pozici kleští, paštěno ty nasány se ještě vrátíme. Nejprve ale vytáhneme zpátky na pravou pahu levé sedací kosti. A pravá levou přes pravou. Tak. Otlačíme od sedací kosti, vytáhneme za konečky prstů nádech a s výdechem přitáčíte celý trup do práv. Levý a levý loket za levé koleno, pravá ruka za zády. Prodýcháváte rotační cestovou pozici. Všechny rotační pozice jsou příznivé pro trávicí systém, pro metabolismus, pro trávení.
další páteř. Je potřeba páteř po krásně, takže na příštích těch rotacích. Abyste pořád ten nadýchali. A další nádech vás se zpátky. Rozbavíme, ještě necháme nohy překřížené. Nádech otevřeme v hrudníku, opřeme konečky prstů. Potom pomalinku dojdeme kousek dál, se do prvního momentu, kdy vás začne táhnout, tak se tady bedry. Jenom trošku vykulaťte a zabavte. Tak ještě vás čekají tři dechy. Nechte úplně uvolní bedra, kyčle. Ještě jeden nádech a výdech. Tak, je další nádech, se vracíme zpátky. Vytáhneme ruky před sebe, necháme spojené palce u nohou, dlaně opřeme za zády, otevřeme hrudník ještě pozice tyče. Vytáhneme pánev vzhůru, prsty, kdybyste chtěli položit na zem. Otevřeme hrudník, zase tlačíte do ukazováčku palců na rukou. Pohledy vyjedete po stropě kousek za sebe. Chcete prodýchnout celou pozici. Ještě nádech a výdech pokolenku pokládáte pánev zase na zem. Tak, čeká nás druhá pozice kleští, tentokrát už ji dotáhneme do úplnosti. Necháme pokrčená kolena, vytáhneme ruce vzhůru ke stropu, nádech a s výdechem vytahujete do dálky tam, kam dojdete. Buď jdete na konečky prstů, anebo podsouváte dlaně pod kolena. Tak a potom napínáte střídavě jednu nohu, aktivujete chodidlo do flex a potom pouštíte a druhá noha. Zase tak, abyste cítili jemné protažení z jedné strany stehen, ne nějak drasticky, ale úplně příjemně. Držíte za špičky úplnostní princip. A pak ještě zkuste na té straně, kde je natažené koleno, podívat pod podpažím směrem vzhůru ke stropu, trošku s intenzivním protažení. Takže když napínáte pravé koleno, koukáte se pod pravým podpažím směrem vzhůru ke stropu, uvolňujete trošičku víc v oblasti zad. Nádech, jdeme pohled dopředu, zkusíme protáhnout nádech, špičky. Tak, ještě jdete kolem. Linku prodýchat v té pozici maximální, která je pro vás ještě příjemná. Potom si s nádechem přivedeme na vzhůru. Tak. Půjdeme se obrat a po obratu vypomožit na záda. Jdeme ještě na posílení břišní sval. Tak, zůstaňte chviličku ležet na zádech, pokrčená kolena. Vytáhněte ruce za hlavu. Vytáhněte za pravou ruku do dálky. Povolte potom za levou. Potom dejte ruce vzdíl. Nádechem sněte hlavu, ramena, lopatky. Prodlužte krční páteř a potom takhle dlouhou krční páteř položit zase zpátky na zem. Tak, dlaně do vedle kyčlí. Pozor na to, abyste neměli podsazenou pánev, tak ji úplně uvolněno. Ale zároveň zkuste prodýchat spodní bedra a břicho, tak abyste dostali ty bedra do kontaktu s podložkou, abyste pod nimi neměli tunel. Pomáhá, když skloubíte spodní žebra. Tak, velký nádech a výdech, tak abyste spevnili ten spodní trup a břišní svaly. A potom zkuste zatlačit do chodidel do dlaní. Naaktivovat střed těla a potom zvednout čupičky od podložky. Takže tlačíte jenom do pat, krásně pracuje celý trup. Pořád vědomí téhle aktivity zvedáte nohy do pravého úhlu. Máte kolena nad kyčlemi, flex v chodidlech a pocit, že odtlačujete něco chodidly vpřed. Tak, dlaně dejte ze stran na kolena a opřete kolena proti dlaně. Zkuste se zatím klat jemně ze strany na stranu. Tak, abyste pocítili, že pracují všechny břišní svaly. Tak, a potom zvedněte nohy ke stropu. Nechte jemně pokrčená kolena, dlaně jsou vedle kyčlí, ale otočené vzhůru. A povytáhněte malinko nohy ke stropu. Zapadneme protáhnout vzhůru ke stropu. Pracují spodní břišní svaly. Pracuje pánevní dno. Netaháte švihem, ale chcete jenom povytáhnout o pár milimetrů nahoru. Jenom se aktivovat. Zkuste co nejvíc vypojit aktivitu šijových svalů. Zkuste vypojit aktivitu ramen. Tak jenom aktivujte to nejspodnější bříško. Super. Potom pokrčte zpátky kolena. Nechte nohy ve flex, ruce dejte vstýl a přizvedněte hlavu, ramena, lopatky. Jdeme na šikmé břišní svaly, pravá žebra chcete přiblížit malinko k levému třísku. A nádech zpět a druhá strana.
zpátky, ještě půjdete dvakrát. A zpět a druhá. A poslední střídání. A druhá. Výborně, nádech, kousek přitáhněte a potom přitáhněte kolena k hrudníku. Zakružte si po bedrech na jednu a na druhou stranu, abyste uvolnili bedra. A pak nás čeká ještě poslední, přitáhneme pravé koleno k sobě. Levou nohu protáhneme do dálky, těsně nad podložkou. Zvedáte hlavu, ramena, lopatky od země. Jste protáhnout tu ruku nejvíc nad kyčel, tak byste ji měli přitáhnout k sobě, necháváte ji nad kyčlí. Chytáte pod kolenem a vytahujete za špičku vzhůru ke stropu. Aktivní příčko se toho rozprostří do široká, potom ještě ukážete z vnitřní strany na levý palec. A prostřídejte flex. A špičku, a ještě flex, a špička, a ještě poslední dva. A jedna. Výborně, přitáhnete zpátky kolena, na chvilinku odpočiňte. Nádech a zvířím prostřídání, přitáhujete levé koleno, pravá noha je těsně nad podložku, bedra chcete zkontaktovat do země. Nádech, dáte hlavu, ramena, lopatky. Koleno posouváte nad kyčel. Potom chytněte pod kolenem, propěte nohu vzhůru ke stropu, propěte prsty a ukažte na pravou špičku. Pozor na to, ať se nevytáčí nikam do stran, nebo vnitř ani ven. A ta špička a flex, špička a flex, a ještě špička a flex. Ještě nádech, výdechní koleno k hrudníku, na chvilku uvolněte, tak přitáhněte i druhou nohu. Potom vyložte chodidla směrem pánvy. Přitáhněte je co nejblíž, dlaně jsou vedle kyčlí. Zatvořte se do chodidel do dlaní, vytáhněte se za koleny. Jíždě necháváte relativně uvolněná, abyste nepodsazovali pánev. A vytahujete do pozice můžku. A snažíte se co nejvíc prodíhat ty břišní svaly, které teďka pracovaly. Ještě se odtlačte od malíkových hrán, vytáhněte kousíček výš. Zkuste zaktivovat pánev dno. Ale ne tak, abyste stáhli jížďové svaly a rozjeli kolena do strany. Chcete je vytáhnout jenom do dálky. Výborně, ještě pojďte padejí. Ještě jeden. A potom pomalinku pouštíte pánem zpátky na podložku. Tak jdeme ještě protáhnout zadní stranu stehen. Vytahujete pravou ruku ke stropu, levá noha zůstává pokrčená. A potom si chytáte buď pod kolenem, nebo pokud pohodlně dosáhnete na palec, a chytáte za palec. Drží pod kolenem, vytahujeme za patou, všichni vytahujeme za patou a potom s výdechem jste přitáhnout celou špičku směrem k sobě. Dejte pozor na to, abyste neodlevovali pravou polovinu pánve, ta leží pořád na zemi a jenom dopínáte. Pod kolenem vytahujete za patou a potom přitáhnete celou nohu kousíček k sobě. Ještě jeden nádech a výdech a potom uvolníme kousek nohu, zvedáme kolno ke stropu, prokroužíme v chodníku na jednu stranu. A potom na druhou. Potom založíme pravý kotník na levé koleno, chytneme pod tím levým kolenem a zkusíme ty nohy úplně uvolnit. Tak kdyby byly vaše na chviličku, můžete se chytit klidně za lestěrky ze strany, a nebo pásečkem pod kolenem, pokud máte po ruce. A jenom úplně volně vykinkláte v zádech, bedrech, v kyčlích na jednu na druhou stranu. Výborné na uvolnění bedra kyčlí. Potom ukládáte chodidlo na zem, nohu necháváte přes ruce do upažení nebo do svíců. Nohy padají levou, pohled vpravo a necháváte úplně uvolnit záda bedra. Nádech, se potom nohu vraťte zpátky. Položte pravé chodidlo do země, vytáhněte do levou nohu vzhůru. Chyťte pod kolené, zase nemusíte mít úplně pevně dotknuté. Si chcete protáhnout za patou vzhůru a s výdechem přitáhneme kousek k sobě. Nádech vytáhneme do dálky za patou a výdech zpět k sobě. A ještě jedno nádech a výdech. Tak, potom uvolněte, zakružte v kotníku na jednu a na druhou, tak byste mobilizovali ty jemné kousky tam. Tak, potom přidejte levou nohu přes pravou. Ruce k upažení nebo vyslíc ve svícnu, co je pro vás příjemnější a nohy padají doprava, pohled doleva.
takový tepničky z terénu, se přizvedněte kolena, nádech a zvyknete úplně klesnout. Ještě jednou pojďte nádech nahoru a vydechněte klesnout kolena níž. A ještě jednou nádech zaktivujeme a výdech necháváte kolena klesat dolů v podložce. Tuhle pozici budete využívat v budoucnu travax, tak si můžete podložit kolena, položte na břemeno učení kolek, abyste mohli zůstat déle v té pozici a úplně si už. Zakončovaně míří vzhůru ke stropu, máte i uvolněná ramena. Tak, a než se přesuneme do relaxace, pojďte ještě vytáhnout ruce za hlavu do dálky, protáhnout za pravou ruku a povolit a potom za levou. Povolit, protáhněte pravou nohu z kyčle do dálky a povolte a levou. Propojte prsty, pojďte otočit směrem od sebe a vytáhněte se za patami, za těmi dlaněmi. Úplně natáhněte celé tělo. Nadechněte do hrudníku a potom úplně povolte. Můžete si dát ruce v tý rozpojené prsty. Nádej, zvýdechem zvedáte lokty, brada k hrudníku a chcete se podívat za konečky prstů na své nohy. A zase tady jenom natažíme krční páteř, pokládáte postupně zpět na podložku. Potom ještě zvedněte nohy ke stropu, ruce ke stropu a buďte vyslazat v zápěstích, chodnicích, lítkách, předloktí, tak abyste úplně nechali odpolu všechno napětí ze svalů, úplně si nechali zlehknout. Tak, ještě vyklepejte i rameno v kyčlích. Ještě chviličku, poslední tři vteřiny, dvě. Jedna, potom jemně zkuste ruce nohy na podložku. Sluboko nadechněte a úplný výdech. Ještě jeden dlouhý nádech. A úplný výdech. Mějte už zavřené oči. Zůstaňte ležet v pohodlné pozici šavasány. A nechte postupně uvolnit celé tělo. Tak, uvolněte si chodidla. Uvolněte prsty na nohou. Nechte uvolněná lítka, holeně, všechny zadní stranu stehna. Tak, uvolněte svaly kolem kyčlí, jižďové svaly, břišní svaly. A nechte postupně uvolňovat páteř. Nechte klesnout kostek do podložce. Uvolněte bedra, hrudník, žebra. Necháváte úplně uvolněnou i krční páteř, šíji, trapezi. Uvolněte z ramen celé paže, bicepsy, tricepsy, lokty, předloktí. Nechte uvolněná zápěstí, dlaně, všechny prsty na rukou. A potom uvolněte i obličej, mimické svaly, čelo, spánky. Povolte rty a stisu zubů. Uvolněte i svaly kolem očí, oční víčka. Nechte jenom výdech proplouvat celým vaším tělem. Nechte celé tělo úplně lehké a vláčné. Zůstaňte klidně dál ležet, užijte si ještě relaxaci. Jenom sami se svým tělem.